Dobrý den všichni, já vás zdravím u prvního zápasu v finále na Generali Česká Cupu. Vítejte v Třince ve Verkale aréně, hraje se tady 13 versus Pardubice. Na straně Pardubic bude dnes chytat Kantor, na straně Třince bude dnes chytat Jakub Štěpánek. Abych to uvedl na pravou míru, máme změněné kompletně soupisky. Stránský vrána Ružička proti Tiborovi Kousalovi a Blimlovi. Vítáme zde i druhého komentátora. Dobrý den. Tibor vyhrál první buly a Pardubice si zahají útok a hned si zahrají přesilovou hru, protože na trestnou lavici půjde zřejmě Stránský. Tak to je hněď prvá velká příležitost pro Pardubice otvorit skóre hněď v úvodních sekundách zápasu. Mluvte když tak, když hráči budou mít jiné číslo, ale do příštího dílu už to samozřejmě vymákáme. Tak je tam Roman straně Třince, ale hned první střela Pardubice nepodařila a Třinec se osvobozuje tím, že vyhazuje přes všechny čáry. Tady jede Doland, Jakub nakládal. Michal Vondrka může jít sám na Jakuba Štěpánka, neudělal to dobře, Poulíček minul. Gernát vyhazuje přes všechny čáry. Znovu se 50 vteřin před koncem přesilové hry Třinec osvobozuje. Redoland. Redoland znovu v útočným pásmu, Pardubice chtějí kombinovat, Redoland posílal ten koš na druhou stranu, ale tam nikdo nebyl. Michal Kovarčík posílal Kotoč znovu přes všechny čáry a to už bude pro tuto přesilovou hru asi všechno. Taky tedy Pardubice nevyužili a Třinec podle počtu. Nakládal, Jakub nakládal, tady je Michal Vondrka, Vondrkova střela, výborně, Jakub Štěpánek zasahl pravým ramenem. Rehorčák, Třinec jsem chtěl dostat do útočného pásma, chtěl útočit, ale to se mu nepovedlo, a tak tady je Novotný. Musil, hrává dopředu, tady je Jašek. Jašek, Rehorčák, ještě dorážka, Marcinko to otvírá skóre a Třinec vede 1-0. Je to pardubické presilovky, jsme viděli aj zaváhat obrany Třince, ale jako se hovorí, nedáš, dostaneš. Pardubice mali naozaj obrovskú šancu využiť presilovku, ale čo sa nepodarilo, tak Třinec to potrestal gólom. Další vyhrané vazování pro Pardubice. Třinec tedy vede 1-0 po nepodařené přesilové hře. Pardubic hned tady přihrávka před branou, tady je Matěj Blimal, ale ten netrefil a je to 1-1. Ten, kdo trefil, byl nakonec, nevím jestli Robert Kousal, anebo Jaroměrský. Jaromerský. To Robert Kousal. Tam... To odpověď. Tu se můžeme pozrieť na to, že Štěpánek na prvýkrát vyrazil, ale druhou dorážku od Kousal. Myslím, že Kousal to bylo? Ano, ano. Tak od Kousala už nechytilo. Tak hned vidíme vyrovnání od Pardubic. Krátce po prvním gólu Třince a teď Anděl se dostal do offsideu. To celkem rychlá odpověď Pardubic. A jsme zase tam, kde jsme začali. Začínáme v podstatě zase od nuly. Třinec tentokrát vyhrál buly Tomáš Kundrátek, Jaromerský, Růžička. Martin Růžička už je za hranicí toho, kdyby mohl střílet, tady je mandát, táčí hru, Pardubice v útočném pásmu, a ještě stále Machala, Andělová střela. Možná tam zasáhl Jakub Štěpánek nějakou částí výstroje, ale kotoučil mimo. Tady je Tomáš Zeman, nahrává na Martina Růžičku, Stránský, tady Matěj Stránský, Růžička, Martin Růžička trefil Kantora. Také práce pro Pavla Kantora.
Šibuli vyhrál také Třinec, Jaromírský, jeho střela, výborně, Kantor. Kantor vyrazil a po jeho rozehrávce, nebo spíš po tom odražení se vyrazil do středu Svačina, Kolář, Poulíček, Svačina. Tam to bylo hodně nahuštěno před bránou Štěpanka a nakonec nikdo nevystřelil. Svačina ještě udržel pásmo, ale teď si nerozuměl s Kolářem. Kotouš má Kantor a nechává ho uhrazení. Tady je Redoland. A úplně volný Svačina může jít na brankáře Jakuba Štěpanka. Mezi betony to zkoušel, tam mu to neprošlo. Milan Doudera. Lukáš Jašek. Jašek Marcinko úplně sám, výborně. Na druhé straně také Pavel Kantor. Michal Vondrka špatně rozehrál, Marcinko mohl do kombinace, ale nepodařila se mu přihrávka, tak dopředu může jít Pardubice. Tady je Denis Kusí. Kusí celkem dobře se tam proklíčkoval, ještě stále Kusí. Otočky, z otočky trefili jenom Filipa Zadinu. Přechod v pohodě přes modrou čáru a znovu šance pro Třinec. Marcinko dostával ten kotoč od Draveckého, ale tam už potom nevystřelil nikdo. Tady je Michal Vondrka, který znovu se vydává dopředu. Denis Kusí. Už zbývá jen 6 minut do konce třetí třetiny. Gernát byl faulován a tak si Třinec tentokrát zahraje dvoumetrovou přesilovou hru, ale tady ještě Dravecký, nepodařená střela. Ještě Dravecký zkusil ještě jednou to na Kantora, ten už zasáhl. Na trestnou lavici si půjde sednout. No, teď kdo tam byl? Byl to Mandát? Ne, Denis Kusí. Kusí. Za hákování si šel Denis Kusí sednout na 2 minuty a tak uvidíme Třineckou přesilovou hru se Zadinou, Růžičkou a Romanem. Růžička prohrál body. Mikuš vyhazuje přes všechny čáry. Konec jenom přes skoro všechny čáry. Tady je Martin Růžička, vydává se dopředu s Filipem Zadinou, dobré kombo, Filip Zadina stále drží, tady střela tyč, teď zachránila Pavla Kantora. Ještě jedna střela Doudera, Milan Doudera, ještě dorážky, tam vidíme nějaké, ještě Machala, Zacharčuk vyhazuje kotouč. Osvobozuje tak pardubický tým. Třinec posílal dalekou přihrávku na Romana. A tak tady Roman šanci dával před bránu. Kotouč minul a nakladal, vyhazuje přes všechny čáry. Znovu šance pro Třinec, tady je Holand, nakládal. Kusí, Denis Kusí, v otočný pásmu, chtěl se tam ještě rychle nacpat před Štěpanka, ale nakonec Třinecká obrana stihla včas zasáhnout. Třinec v útočným pásmu. Třinečky nahazou kotouč, tady je Kovařčík, Stránského střel, ještě dorážka, je to 2-1 pro Třinec. Jakub nakládal, jestli to byl. A podobně jako první gól, nebyl to Martin Ružička, podobně jako první gól, teďkom Třinečtí vedou. Ano, je to skoro stejná akce jako toho prvního gólu. Zakončoval. To jsme viděli, že Kantor vyrazil betonem, ale už se nestihl přesunout. Na druhou stranu, kde byl úplně volný Růžička a trafil odkrytou bránku a poslal Třinec do vedení. Ondřej Kovařčík nahazuje kotouč za bránu. Dubičky jdou dopředu v poslední minutě. Tady Tiborova střela mimo. Tibor byl hodně motivovaný a bylo mu hodně věřeno. Tady Kusí. Štěpánek drží kotouč. Tibor měl patřit mezi ty hvězdy, kteří měli rozhodovat zápasy a měl být mezi jedním z nejlepších hráčů v Pardubicích. Takzvaný tahoun. Poslední boli, Kovařčík vyhrál, ještě teoreticky z tady dá skihnout jedna střela.
Uvidíme, jestli Kovarčík neprokličkoval se mezi Jakubem Nakladalem. Tak tady první třetina končí lépe pro Třinec, končí 2-1 a uvidíme, co se stane v druhé třetině. Ještě nie, počkaj. Môžeme. Pomalu, ale iste sa začína druhá tretina. Třinec zatiaľ vyhráva 2-1. Ďalej predvedú oba týmy. Kundratek, neviem, či bol faul. Áno, bol faul. Tak presne tak, jak som si ja myslel. Třinec si zahrá presilovú hru a na trestnú lavicu myslím, že pôjde Kousal, ak som dobre videl. Ale to tak zahakovanie a to je obrovská smola pre Pardubice. Tak Třinec môže zvýšiť svoj náskok. Rúžička úspešne nahazovaní Douderova. Zacharčuk, bývalý hráč KHL, vyhodil len do stredného pásma. Miloš Roman. Rúžička mimo. Ešte Zadina a je to gól. Filip Zadina posiela Třinec do dvojgólového. Tak tady, jak jsme zvyklí, Filip Zadina ukázal, co umí, co ho naučili v zámoří. A to je taková ta jeho klasická střela nebo dorážka. Sně tam už chybělo jenom plácnout do kotouče a trefit to. Ještě to bylo obrusli nakonec, já jsem myslel, že to bylo o tyčku, ale bylo to obrusli, takže se to tam nakonec dal sám brankář Pavel Kantor. Nakladal, Kousal. To je úplně volný Blumel, který mohl vystřelit, ale tak se ani z toho Kousalova střela. A Štěpánek drží. Bývalý brankář bratislavského Slovanu, který odchytal dve sezóny za Slovan v KHL. A bol úspešný Petr Vrana, Vála. A pokud už vybojovali Pardubice, tak ešte tu prišla strela od Třinca. Ružička. Aj tu break traja proti dvom. Ružička môže vystreliť pri radšej prihrávku pred bránu a to bol skoro vlastný gól. Kousal z vytiaľ puk na brankovej čiare. No neviem, či bol na brankovej čiare, ale skoro už bol. Nakladová strela. Brána. Teraz si nerozumeli hráč Třinca, ale sú pri puku. Zadina. A Blumel už ho obral opuk. Jaromerský. Poslal puk až brankárovi Kantorovi, pretože Třinec už potreboval prestriedať Jašek. Jaromerský sa nedostal k strele a puk získal Pardubice. Konkrétne Blumer z Zadina tam narobil pardubické obrane problémy. Klerox. Blumel. Teraz si s Klerox'om nerozumel a tak sa Pardubice vyhadzujú. Třinec tak aspoň môže opäť prestriedať. Vála. Vondrka. Pardubice ešte niečo môžu vymieť. Dostali sa do útočného pásma. Príležitosť blokovaná strela. Vondrka ešte dorážka. Ďalšia strela zblokovaná. Blumel.
a Štepánek predvedol fantastický zákrok. A boli bratia Kovarčíkovci. Michal Kovarčík. Že jeho strela. Pardubice sa dostali do útočného pásma Poliček, Čimilevský, Svačina ho obrel opuk. Čimilevský. Polský reprezentant, hrajúci v Třinci. Ondřej Kovarčík mohol dorážať. Bol to nebezpečne odrazený puk Svačina. A už ho rod. A toto bude zakázané uvoľnenie. Hra sa presťahuje pred brankára Jakuba Štepánka. Zakarčuk, Zakarčuková strela vedla. A dopredu už ide Třinec. Rehorčák sa mi dostal k dorážke. Teda nie k dorážke, ale strele. Zeman. Zeman má tam voľného anjela, ktorý sa nedostal k strele. Kovarčík. Čimilevský. A traje proti dvom. Třinec niečo môže vymyslieť. Michal Kovarčík. Výborný zákrok Petra Kantora. Ďalko od modrej. Triafa len zadné plexy. Zakarčuk. Je Zeman. Zeman kľúčkuje prihrávka na Kleroxa. Zeman. Už to bolo prekombinované. Marcinková strela tesne minala pravú žuťku. Ľavú žuťku, samozrejme. Rehorčák pred bránkou nedokázal prihrať do údera, len na chvíľku jednou z pardubických útočník, konkrétne Machalu, Mikuš, Klerox a Jakub Štepánek vyrazil. Rehorčák. Stále Rehorčák, jeho strela s náprahom pred bránkou, ale Kantor všetko videl. Klerox posiela puk len na zakázané uvoľnenie. Tohto francúzského reprezentanta už môžeme poznať aj z majstrovstiev sveta v hokeji. Kusí. Klerox! A Štepánek. A škoda. Tam Klerox zůstal sám před brankářem, to mohl být gol. A byl úspěšný Třinec, Růžička. Růžička už je v útočnom pásme, Martin Růžička přihrává na hokejku Válu. Tibor. Tibor nakladal. Strela od modrej mimo. Stránsky. Růžička. Dva proti dvom. Růžička môže niečo vymyslieť. Strela sa už nedostal. Opuk ho obral, nakladal. Záverečné sekundy druhej tretiny. Ešte pár Pardubice môžu poslať puk na bránu. Ešte jedna strela, Štepánek drží. Tak po druhej tretine máme stav 1-3 v prospech Třinca. Up,
Počkaj, nepovedal som po prvej? Viem. Teď som nevnímal. Počkaj. Tak o jednu střelu jsou na tom lépe tři nečtí oceláři, protože mají 13 střel, Pardubice iba 12. A začíná nám třetí třetina zápasu, uvidíme, jestli s tím Pardubice ještě něco udělají. Zatím máme 3-1 pro Třinec, Stránský zaždí za bránu Kantora, viděli jsme první střelu, ale minula jeho bránu, tady Blim úplně volný kousal, tady fil jenom Jakuba Štěpánka. Matěj Blimo předved fantastický výkon na letošních mistrovství světa do 20 let. Tak, Pardubice vyhrali buly, Vála přihrál na druhou stranu, tady hned šance pro Pardubice. Střela Blimla, byla celkem dobrá, trefila snad někde do masky Jakuba Štěpánka. Poté se to už odrazila, další střelu už tady Pardubičky nepřevili, další akce třinečtích ocelářů. Ružička nahrává na Stránského, jeho střela. Výborně Pavel Kantor, Blimel. Tady Radoslav Tibor. Tibor ještě přihrával na druhou stranu, ale tam byl Blimel nebo kdo a ten nechytil tu přihrávku. Tak znovu šance pro Třinec. Blimel má kotouč. Ještě 15 minut do konce. Klerox. Blimlova střela, výborně Štěpánek. Milan Doudera. Musil. Sil tam dával jeden z třinečích ocelářů do středu pole, ale tam bohužel nikdo nebyl. Nebo aspoň ten kotouč nenašel nikoho z třinečích ocelářů. Klerox nahrál na Kusího, na Kuseho. Jak se to skloňuje, na hráče Denise Kusí. Tak třinečky se znovu vyrávají dopředu, tady je Tomáš Marcinko, tady je Jašek, Buch. Nevím, kdo Jašek. Taková jemná střela, ještě jedna střela Jaška. Konec za ní jedna neprošla až za Kantorovi záda. Zadinová střela. Ještě tam dorážka, ne. Kantor už si ten kotouč po té dorážce Marcinka pohlídal. Tady trenér Pardubic nahlíží na tento zápas. Trenér Pardubic je v současné době zkušený trenér. Jménem Milan Razím. Třinečký znovu v akci. Chmělevský hned vyslal střelu na brankáře Kantora, ale netrefil to, co chtěl. Znovu ještě Třinečký zůstávají v útočném pásmu, ale nenajdou další přihrávku. Štěpánek rozehrává na Gernáta. Gernát ve zmatku rozehrál špatně na Mandáta. Šance Svačiny, trefil beton pravý od Štěpánka. Chmělevský, Kovarčík, Chmělevský, tento polský útočník. Kovarčíková střela, výborně. Brankář Kantor zasáhl svou vyrážečkou a po další střele Arona Chmělevského, výborně znovu Pavel Kantor zasahl tentokrát lapačkou, znovu jde dopředu pardubický tým, tady úplně volný, na druhé straně tam byl někdo, ale netrefil bránu. Poulíček, byl to Mandát, vystřelil a trefil zase levou stranu, trefil levý beton Jakuba Štěpánka. Dopředu znovu Třinečtí, Hrehorčák, nahrál špatně, tady Zeman, Tomáš Zeman, Poulíček. Poulíčkovi utekl kotouč, ale našel si ho a střela z první se nepodařila. Jan Kolář, Poulíček, nevystřelil, Tomáš Kundrátek mu sebral kotouč a může jít dopředu. Dravecký, Tomáš Kundrátek, vystřelil výborně, Pavel Kantor.
Už pouze 5 minut mají Pardubičky na to, aby něco udělali s tím skóre. Samozřejmě se hraje ještě jeden zápas. Ale vidno, že Pardubice chcou ještě vyrovnat. A ten tlak už je na Třinec se vyvíjí víc a na straně. A je to gól! Hned po vazování. A když jsem to právě zakrikol. Tomáš Kundrátek po Romanově přihrávce, který byl na vazování, ne, teď tam nebyla. Byla to taková skrytá střela, v podstatě ani moc nezakročil Kantor, protože Trnko to už moc neviděl. A tím pádem se Třinec dostává do tříbrankového vedení. Samozřejmě v tomto hokeji, když se hraje na skóre, tak to celkem vadí. A Pardubice tímto pádem, teďko se Kantor sám dostal do problému po další třinecké střele. Ještě Román, ještě to Třinečky zkouší, Růžičko a minul. Rehorčák, Růžička, Jaromerský, Román trefil Pavla Kantora. Z otočky to nevyšlo. Ale Pavel Kantor teď má šílený nápor střel. Navazování 11-11. Navazování. Lepší tedy Třinečtí. Tomáš Kundrátek vystřelil, Růžička doráží, ale minul. Redolant. Mikuš. Tibor. Kousal, Robert Kousal. Celkem dobré pozici a celkem dobré svižné střele minul. Tibor. Bliml trefil jenom pravý beton. Petr Vrána se Stránským jde dopředu. Petr Vrána, Stránský a výborně tentokrát Pavel Kantor. Poslední minuta a 20 vteřin do konce. Tady posílá jako to přes všechny čáry. Pardubičky. Tomáš Kondrátek. Petr Vrána. Ohlašena poslední minuta zápasu. Petr Vrána, Matěj Stránský, Douderova střela. Trefila Kantorovi betony. Ještě Denis Kusí, Robert Kousal. Vondrka trefil konstrukci brány. Filip Zadina tam schytal ten hit a Vondrka ještě může útočit. Juraj Mikuš nahrál špatně a tak Zadina jede ještě na Pavla Kantora minul. Tomu spíš trefil jen tak z části a střela šla potom mimo, ještě máme Pardubice 18 vteřin na nějakou střelu a ještě dorážka ne, nepřijde tam dorážka, Musil to ještě zkusí udržet, ještě Filip Zadina mi mohl zkusit jednu střelu, Jašek trefil Pavla Kantora, do konce zápasu zbývá už jenom 2,9 vteřin, takže tady už nemůžeme čekat snad už ani střelu. V dnešním zápase tedy Pardubičky prohrávají 4-1 a budou se snažit doma v Pardubicích vyhrát, protože se hraje o pohár Generali, který taky něco znamená, bude v podstatě jediný, protože žádný takový turnaj zatím ohlášený nebyl pro příští rok a je to něco jako místo playoff, které se nedohrálo v extralize za ročník 1920. Takže tady děkujem za pozornost, Třinec tady dneska vítězí. Poslední střelu vyslal Tomáš Kundrátek a zápas rozhodl Martin Růžička.